Takže zdarec lidi, vítám vás tady všechny u dalšího videjka, který teďka začínám točit zase opět po nějaký menší pauzičce. Za tu pauzu já se omlouvám, bylo to způsobené tím, že prostě bylo málo času, zrovna bylo takový hektičtější období a stačilo mě vůbec dělat streamy a na ty videa prostě hodně nějak nebyl čas. A když už jsem si konečně čas našel a chtěl jsem udělat videjko se 4.02 z jedné povedené hry, která byla na jednom ze streamů, tak ten replay byl nějakým způsobem bugnutý a strašně to blbylo a nevypadalo to vůbec hezky. Takže teď už jsem se snad konečně k něčemu dostal a tímhle tím videem se vracím tak trošku na začátek, hnedka úplně k tomu prvnímu videu s objektem 140 na pouští řece. Možná si ho někteří pamatujete, protože to je na stejné mapě ze stejné strany. Ovšem tentokrát s tímhletím miláčkem, kterýho si můžete tady prohlídnout, jedná se o iPad M-ku. S ní už tady taky video na kanále jedno je. No a tímhletím se vám budu snažit jenom potvrdit to, jak tenhle ten stroj dokáže být neskutečně zabijácký ve správných rukou. Myslím si, že teďka možná se s ním někdo bude hádat, ale pro mě osobně asi nejlepší desítkový metko. Přičem samozřejmě neříkám, že ty ostatní nejsou dobrý, to vůbec ne, ale rád se hodně k tomu tanku vracím a prostě mám pocit, že je nejspolehlivější z těch desítek. Takže, jak jsem teda i říkal, hra na pouštní řece z té, co to je, západní strany. A poslední ten scénář bude docela podobný jako tehdy s tím objektem 140, jestli si pamatujete. Tentokrát jsem teda taky zase v četě, už to není s Balonkem a s Bulim, ale je to s Kajou a s Tessim. A oni mají oba dva petny, ani jednomu z nich se ta bitva úplně moc nepovede, což asi taky mělo podíl na tom, že naopak jsem dostal víc prostoru na to tady něco zahrát. Máme proti sobě relativně solidní četu těch jiníčkových, teda tu jiníčkovou četu těch desítkových medek, plus ta pan MK, já teda nemám statistiky zaplý, ale ty klany napovídají tomu, že asi nebudou úplně špatný. Já teda ty klany neznám ani jeden, ale díky té ikonce můžete poznat, že ta ikonka znamená, že ty klany jsou v top 150 na EU serveru. No a já jsem se vydal stejně tak jako předtím s tím objektem právě tady nahoru, protože to je taková asi nejklasičtější cesta pro metka, taková nejspolehlivější. Tady sem, abych to úplně nedoporučoval jezdit. Leda z té druhé strany, tady po tom káčku se dá najet sem, ale z téhle strany si myslím, že je docela zbytečnost jezdit tam doprava, ale proti gustu žádný když putát a kdo tam třeba jezdíte rád, tak jim to samozřejmě neberu. No a já jsem se rozhodl, že samozřejmě jedna z možností je potom najet až tady nahoru, ale právě díky tomu, že měli ty desítkový metka v četě, a nebyli to vůbec špatní hráči, aspoň teda jsme to předpokládali, že nejsou, tak je jistější zůstat tady na téhletý duně a hlídat si to tady odsuď. Tady je problém, když tady potkáte někoho jako je tahle 113 a tahle ta ráda teda, ta byla milimetrová, to, když se na to kouká, tak tomu se mnou ani uvěřit. A to je právě jeden z těch důvodů, proč mám tu panemku hrozně rád, protože prostě má to neskutečně přesný laserový dělo, který většinu času vás nesklame. A myslím si, že už jsem někde slyšel, jestli to říkal Sir Foš nebo kdo, s tímhle tím dělem, pokud netrefíte, tak je to tak z 95% vaše chyba a ne té hry. Samozřejmě, jo, jasný, občas se nezadaří, ale stejně tak to tady uvidíte na té T62, ty milimetrové rány. To prostě s moc jinýma desítkovýma metkama, asi kromě Leoparda, byste nedali. No, Tessy už tady umřel, protože ho rozsekal, mám pocit, nahýtovaný bedchat tam ze vrchu. A to je právě ten důvod, proč my jsme nechtěli tady nahoru, protože bychom narazili tady na ten strašný clusterfuck těch medek. A to bychom asi úplně nechtěli a neměli bychom tam moc velkou šanci to přežít. No, a já jsem si tady tak trošku nakrájel tu T62. Omlouvám se teda, ten replay je zase nějak buglej. Bohužel VGčko v tomhletom posledním patchi očividně pokazilo víc věcí, než dalo dokupy. No, ale nic to nemění na tom, že ta 62 už je skoro mrtvá, bohužel tak stejně tak skoro mrtvá je Kaja. A my tady máme v podstatě jediný tank, který to tady trošku dokáže držet, a to je tahle ta 113, která je teďka přede mnou. A já bych byl hodně nerad, kdyby on umřel, protože kdyby on umřel, tak už nám tady zbydou s námi jenom osmičky. A přece jenom osmičky proti desítkovým metkám nejsou úplně ty stroje, které dokážou něco zahrát. Tady jsem dostal o toho scouta heatem, bohužel jsem ho netrefil, ale už mě bylo jasný, že příště se to musím dát pozor a už jsem znova tu chybu neudělal. To byla trošku smůla, nebyla to úplně doměřená rána, takže to dopadlo možná i podle očekávání.
No a ta 113 teďka začínala tady dostávat dozad od té 430 a já jsem si říkal, že ji nemůžu prostě jen tak nechat chcípnout. On udal velmi správnou věc a to tu, že se rozjel na toho objektu 430. To je jediný správný rozhodnutí, co on teďka mohl udělat, je to prostě zbavit se jich. A já samozřejmě jsem ho v tom nechtěl nechat a snažil jsem se mu tady pomoct. Bohužel RNG opět zapracovalo a objekt 140, který měl 385 HP, tak mu dám rozhod za 341. Nevím, jestli by to ve výsledku něco změnilo, ale aspoň teďka bych nemusel střílet tuhle tu ránu. Takže 140 se teda prodal, bohužel 113 naše to nepřežila, nedá se nic dělat. No a teďka já jsem 1v1 proti 430 a tady uvidíte, že ten objekt 430 vůbec není tak dobrý, jak ty ostatní dvě ruský metka. Protože nemá depresi objekta 140 a zároveň nemá turret arm T62. Tu věž můžete rozpárat v podstatě skoro kamkoliv na tu vrchní část. Tady teďka kamkoliv to projde. Tady je 30 mm pancíře, tady je jedna kopulka, tady je druhá. A on se sice snaží krýt tady za tu věž, ale celý ten vršek věže je úplně nádherně průstřelný. Takže objekt 430 by vám neměl dát problém, pokud budete v takové podobné situaci. Bohužel jsem od něj dostal jednu ránu navíc. Ale s tím se hold nedá nic dělat. No a teďka tahle ta T62 tak je celou dobu plná a já jsem si říkal, snažil jsem se ho právě nějak jako navést tomu, aby mě tady jel s nima pomoct, protože jsem si říkal, že oni kdyby na nás vyjeli, tak asi dostaneme. Takže zabil jsem tady toho typa 62 a začínám tady pracovat s tím pancířem té pademky, což je právě naproti třeba Leopardovi ta hrozná výhoda, že když prostě potřebujete, tak ten tank dokáže hodně věcí odrazit. A v kombinaci s tím přesným dělem, tak je to strašně je to prostě smrtelný. Tady docela dobrý tah od té T44, která mě tady dala ránu, kterou jsem tady rozhodně nečekal, že bych dostal. No ale teďka už to tak chytrý od něj nebylo, protože co měl udělat on, bylo to okamžitě zdrhnout, nejlíp buď tady někam sem, nebo k tomu bedchatovi, ale tohle ne, to je prostě kravina, že jo, co on tady udělá proti mně. On teďka zepředu, mohl by být Golda, Golden by mě asi probil, viděli jste, že si vybral tu T62 jako cíl, ale tady on nemá šanci prostě, osmičkový metko, jako, to, tady to je, to už jasná věc. A bohužel chlapec T62 mě příliš nepomohl, protože mě zajel přímo do rány, když už jsem mohl střílet a stejně to dělo nesklopil. Což je mimochodem jeden z hlavních důvodů, proč mám radši objekt 140 než 62, protože s objektem 140 velmi pravděpodobně on by byl schopný to dělo sklopit. No, ale ve výsledku to nic neměnilo. Nakonec jsme tu T44 teda popravili, nebo spíš já jsem ji teda dal. No a teď právě díky tomu, že ten bedchat tady odsud odjel a zbyla tady jenom pademka a Centurion. Ten Centurion vidíte, že je ve stoku a toho my prostě musíme využít. S tou pademkou máme plus minus stejně HPček, ale prostě my jsme dvě desítkový metka proti jednomu desítkovýmu, jednomu osmičkovýmu, teda pardon, devítkovýmu, ale s osmičkovým dělem. Takže jako tady není čas ztrácet čas a prostě musíme jít do nich. Tohle byla docela šťastná rána do té pademky, kterou jsem vyslal spíš tak jako na náhodu, ale k podivu to vyšlo. No a teď právě i ten náš Centurion tady za náma, tak si uvědomil té příležitosti a jel nám pomoct. Takže tady jsme zabili toho centa, tohle už je otázka času a společnými silami jsme tady teda tyhle ty dva tanky zdolali. A díky tomu, že ten bedchat někam odjel, tak my už tady můžeme jít docela v pohodě. Pardon. No a teď v podstatě vidíte podobný scénář, jako se tehdy odehrával v té bitvě s tou 140, to znamená, je úplně zbytečný výjíždět tady, protože nikdy nevíte, co se může zakempit tady. Může tady být ta 113, může tady být ten bedchat a vy byste tady museli crossout otevřený prostranství, což prostě nechcete. Takže nejjednodušší věc, co udělat, tak je vrátit se zase zpátky tady na to původní místo, na tu dunu. Viděli jste, že 113 se za celou dobu nepohla z té své původní pozice. Bohužel, jak tak na to koukám, tak ty replay se nějak bugujou. Říkám, není to moje chyba, nevím čím to je. Ten tak nějak divně poskakuje. No, snad to nějak přežijete. Takže ta 113 se nepohla z té své původní pozice, což teda ho docela obdivuju, protože vydržet 7 minut stát na tom jednom místě, to chce už docela trpělivost. No, a teďka co s tím, že jo? Já jsem se ptal Kai, který ještě byl v té hře, jak jsou tady na tom ty tanky, ty naše TDčka. A v tu chvíli se objevilo STBčko, takže jsem mu hnedka díky tomu skvělému dělu jednu zasadil. A on si teďka uvědomil, že nemůže tam zůstat a zajel tady docela chytře za tu dunu. A už je nedovolil ho střelit znova, tak já jsem prostě doufal, že ty naše TDčka ho trefí, no. On samozřejmě udělal správně to, že zabil to prase, ale ten foch, jako to už s ním provedl docela krátký proces. A tohle byla smůla. Já jsem si myslel, že ten jak panzer pojede dál, on bohužel nejel, takže už ode mě mohl dostat teďka jednu ránu navíc.
ale jak později uvidíte, tak naštěstí se to moc se nestalo. No, stav teda bitvy 1 z 10, ale ještě to vůbec není jasný. Oni mají 4 desítky, máme jenom dvě. Objekta 704 a dvě osmičkový metka, který v tomhle matchmakingu a v této situaci zas tak moc užitečný být nemůžou. No, takže ještě vůbec nic nebylo jasného, přičemž já jsem vlastně od prasete na ránu, od wafla jsem na dvě a viděli jsme, že ta wafla, nebo aspoň kámě mě to řekl na TSku, že ta wafla má relativně hodně hápek. Takže říkám, vůbec jsem si nebyl jistý jako ničím a teďka ještě k tomu ta 62 se nechala docela nesmyslně trefit od té 113, která to tam hraje hodně pasivně, ale v podstatě i dobře. Rozhodně pro ten svůj tým teďka dělá víc, než kdyby někam najížděla chcípla. No, já jsem teďka čekal, jestli ta 113 ještě neudlá chybu a nepřijede přede mě, ale bohužel on byl, jak už jsem říkal, hodně opatrný. A teď nezbývalo než čekat právě tady na to, co se teď stalo, na to, že na minimapě se spotla ta wafle. A já díky teďka modům, který mám, tak vidím, kde je ten render, takže jsem se tam akorát zacouval. No ale teď bohužel přijde něco, na co zrovna dvakrát pyšnej nejsem. Teďka ještě, myslím, jo, tahle rána ještě trefí. No ale teď je ta wafla na ránu a to, co jsem tady předvedl, tak opět podobná situace jako v tom videu se 140. Tam se mi taky nepovedlo pár ran na wafly, tak teď je to samý. Tahle ta první ještě dobrý, ale tahle ta druhá byla opravdu hodně špatná. Tady to bylo úplně jasný, že to netrefí. Tady jsem byl na sebe trošku naštvaný, ale naštěstí on tady takhle zůstal a teď už jsem se nemýlil. Takže wafly jsme teda společnými silami vypli. Zbývá ještě to prase a naštěstí ten náš objekt 704 tam nějakým způsobem přežil, zase divím jak. Tohle byl nesmysl střílet tuhle ránu za jízdy. No ale objekt 704 ho trefil a teď by ho mohl vzít hečkem. Já jsem se nabíjel hýta a když už jsem tady hýt měl nabitej, tak jsem ho prostě plácal. Takže s těma TDčkama jsme se vypořádali, ale stále to nevypadá ještě úplně vyhraně. A to z jednoduchého důvodu to z toho, že ta 113 má 1100 HPček, což je dost na to, kolik HPček má náš tým a 113 nemůže mít žádný problém s Centurionem, což se právě teďka potvrdilo. A ta 62 je taky na ránu. Já jsem mu tady teda uštědřil jednu, no ale teď jsem se právě rozhodoval, protože ten Betřit může být v podstatě úplně kdekoliv. On byl naposledy spotlen někdy před dvěma, třema minutama a za tu dobu Betřit klidně objede celou mapu, takže tady jsem teda trošku zariskoval a rozhodl jsem se, že pojedu k té 113 a budu doufat, že ten Betřit nikde u ní nebude. Nebyl jsem si tady teda pro jistotu hýt, kdyby ho potkal čelně, což se tady taky stalo, ale on se mě docela lekl a začal couvat. A já jsem se právě bál, že třeba ten Betřit může být klidně tady, tady v těch místech, takže jsem si začal couvat tady za ty baráky. No a teďka tahle ta situace, jenom já to tady pauznu, v podstatě teď musíte brát v potaz to, zase, důležitá stránka hry na desátých týrech, nebo na těch vyšších obecně, tradování HPček. Prostě teď on má 720, já mám 900, to znamená, že on mě má pravděpodobně, taky musíte si počítat pravděpodobnosti a musíte prostě občas jít do rizika s tím, že samozřejmě může vás RNG prostě s váma vymrdat a jemu padnou dva na damage, ale tady on by musel dát dvakrát skoro za 500, aby mě zabil na dvě rány a s alfou 440 to je velmi, velmi nepravděpodobný. A já prostě s tímhletím počítám. Na rozdíl od toho on má 758 a já mám alfu 390, to znamená, že já bych měl dávat skoro za 800 a dvěma průměrnýma ranama bych ho měl zabít. Takže s tím já tady teďka kalkuluju, s tím, že navíc já nabijím rychleji než on a tím pádem prostě se mě vyplatí tenhle ten trade udělat. Takže já jsem nejdřív se snažil říct těm našim, aby jakoby mu jeli dozad, ale pak jsem se rozhodl vzít iniciativu do svých rukou a právě praktikovat to, co jsem vám tady teďka vysvětlil, jakým způsobem vytradovat ty HPčka a ještě k tomu se tady právě podíval, že on kouká na ně. Takže jsem se rozhodl, jo, je to easy, tady jsem si přebyl zpátky na HPCerko, protože se mi nechtělo plítvat hít do jeho zad. A tady Beťák, právě nahýtovaný, dal docela hodně šťastnou ránu. A ačkoliv v podstatě teďka on mě tu ránu dal, tak já mám pořád 548 HPek. Jeho maximální role je 550. To znamená, on mě 99 ran ze 100 mě na jedničku nedá. Takže je úplně jedno, jestli mám 700 nebo 548, prostě pořád jsem od něj na dvě. Takže i v tomto případě vzhledem k tomu, že já nabijím rychlejc a za předpokladu, že já probiju obě dvě rány do něj, bych měl tuhle tu situaci vyhrát. To je právě výhoda desítkových merek a tím, že mají velmi slušný DPM a velmi slušný reload a ačkoliv pade MK
pořád ten roll nemá až tak úžasný, tak pořád může tradovat s heavinama docela efektivně. No ale vůbec jsem tu situaci nemusel podstoupit, on mě to docela hodně ulehčil, a to tím, že se otočil na tu T62. To, co on měl udělat, bylo pravděpodobně to zkusit jet dopředu a zkusit zabít alespoň tu T62, protože zabít mě neměl v podstatě šanci. Pak by ten Bedchat, kdyby v tom seděl hodně dobrý hráč, což já nevím, jestli je dobrý hráč nebo ne, měl šanci ještě tu situaci vyhrát. Což Bedchatovi se teda nakonec povedlo tu 62 zabít, ale potom to, co měl udělat on, potom, co zabil tu 62, jet pryč z té pozice, okamžitě odsouvat, změnit úhel, Bedchat k tomu má předpoklady, jako to je super nejlepší tank na to, a zkusit třeba objet takhle celou mapu a vjet to tady tomu objektovi dozad, protože tady by měl takhle tu dudnu, za kterou se může schovat, a je tady takhle třeba zadem. Nebo rozhodně tam nezůstávat a nesnažit se zabít ještě toho objekta, protože by musel padnout ještě trošku na damage a bylo to docela naivní to zkoušet. Na druhou stranu on už byl asi docela pod tlakem a nevěděl úplně přesně, co má dělat. Takže na této hře jsem se vám snažil ilustrovat, že jak je Pademka skvělý tank, jak to dělo dokáže strefovat úplný nesmysly. Jak je důležité zachovat chladnou hlavu v těch situacích, přemýšlet nad tím, co děláte, zbytečně se neuspěchat. Samozřejmě dost tomu pomohlo to, že oba dva moji kamarádi z chaty umřeli, takže to se potom hraje trošku jinak a musíte být samozřejmě opatrnější. Ale viděli jste, že i za relativně nepříznivýho stavu, jak už to bylo v několika mých videích, není třeba tu situaci zázovat, stačí to zahrát s chladnou hlavou, přemýšlet nad věcma, jako je tady tohleto tradování HPček, a ve výsledku z toho může dopadnout docela slušná hra. Takže jenom teda zopakuju tady, nebo ne zopakuju, vlastně řeknu, 7350 damage, což není žádný závratný číslo, už jsem měl samozřejmě lepší hry s Pademkem i s jinýma hrama, teda i s jinýma tankama, ale na druhou stranu 8 kg na desítkách vůbec není špatný a chtěl jsem vám ukázat, jak se to zahrát trošku víc s rozvahou a když se úplně někam nemusíte hrát, což někdy já dělám. Takže omlouvám se teda, že teďka delší dobu žádný videjko nebylo, já se budu se pokoušet samozřejmě vrátit zpátky do nějakého rytmu a jestli se vám tohleto líbilo, tak se těšte na další a budu se na vás těšit, když tak zase u nějakého pravidelného streamu, pravděpodobně v pondělí, to znamená dneska případně, teda zítra případně dneska, záleží na tom, kdy na to ještě koukáte a to bude asi všechno. Takže jo, takže díky moc za sledování a budu se na vás teda těšit zase někdy. Tak se mějte, čus.